ups, tak mám... Jo, tak mám průměrně 30 až 40 a takhle se to seká, no. Pěkná, co? Pěkná. Honzo, vole, jsi tu? Podívej se na to, jo. je pěkná. Se dívej na to, jak je tahle pěkná. A jo, žen. Tak si ji vem, ne, tu zbraň, nebo nemůžeš? Dáš? Tak já vás zabíjet. Ještě nemůžu, musíš se spavnout, vole. A já jdu k vám na spawn. Ammo is full. Čekám tu mačku, jdeš? Jo, já jdu k vám. My mom always said, life is like a box of chocolate. Full of chocolate. Jde dolů, jde tam, nebudu skákat. CF? CF? Si nemůžu nic zabít. Andy Store. Já jsem si chtěl vyzkoušet, jak je to. Počkej. Jdeš? Dej mu vlastně to. Když někam střílejte, ono se tak oddělá ten spán, to myslím. No mi sakra volá. Zálešák. No tak ne. Počkej, Honza, já jenom vyzkouším snajperku na Ondrovi, jo. Jo. To je petánk, toho můžeš zabít. Ty, nehýbej se. Hej, To moje, už jenom 16. moje procenta v zasažení, ty jo. Petře, to bude sranda. Minus 100. Počkej, teďka to vyzkouším na Ondrovi, protože ten karančan mě zabil. Ano, to je debil. To je debil. Určitě budu tě nožem do hlavy, nic se ti nestane. Povrchové zranění. A ještě jsme nevzali Chci se trefit. Já si trefuju, ale tam jde o to, že no konečně. Už nešlo ti ubrat. Chci švej. Stoj tady v pozici. Jeden Dave. To je taková matka. Stoj! Já nestát. Šima, já nemůžu ani voutkickovat, no to je úžasné. 5 kilů ještě. Voutkicknem Davea. Ne, ale jenom Nemůžeš. autobalánza. Potřebuješ aspoň 3 hráče v každém týmu. Ještě, že mu můžu ubírat. Stůjte na místě, vy blbečkové. Protože to netrvá dlouho. Tak. Tak. A to Jo, byl počkat, to byl petang, sorry petang. Bum. Jsem čekal, že zabiješ. Já jsem nechtěl střílet přes tebe. Ten petang půjde chvilku na místě, ale jste retardovaný v místě. To budeš mít, no ne? Kolik ještě Honzo? Počkej, ještě pár.